Vážení přátelé, vážení posluchači, dobrý den. My vás tady vítáme na natáčení podcastu číslo 67, který bude... Odborný, hodně odborný, jako jsme to měli minule, s dášou. Dneska na téma prohlášení vlastníka. Takže ať už jste realitní makléř, zkušený, začínající, ať už jste ze sítě Remax, z nějaké jiné, nebo třeba solo makléř, anebo jste potenciální klient, samozřejmě doufáme, že náš spokojený je velmi brzy, anebo už jste náš spokojený klient, anebo třeba jste investor a řešíte prohlášení vlastníka, tak uh, Irena si tady pro vás dneska připravila. Takový kompletní know-how, kde vás provedeme těmi uh, nejzásadnějšími otázky a náležitosti, které se týkají uh, prohlášení vlastníka. Dnešním hostem je tedy makléřka kanceláře Irena Šifaldova. Ahoj Jirče, jak se máš? Ahoj Tome, hmm, je to poprvé, co natáčím podcast. Jsi tak nervózní? Trošku. To je dobře. To je dobře. Uh, jak dlouho s náma spolupracuješ s Deluxem? Jak dlouho jsi s náma? Teď jsem tady něco víc než rok. A už... Po takové době si byla schopná si připravit takové odborné téma. Spoustu věcí, které tady mám, připravila si to samozřejmě krásně, tak sám nevím, sám se dovím, <laughs> uh, takže sám se na to těším. Mm -hmm. uh, můžeš tak nějak ve stručnosti, ve dvou, ve třech větách říct, o čem se budeme bavit na začátku, na začátek? No, prohlášení vlastníka je vlastně rozdělení uh, domu, na bytové a nebytové jednotky. Můžete tak vlastně právní fikci vytvořit v jedné reálné nemovitosti nové bytové jednotky. Více nemovitosti, prostě více LVček. Aha. Což je to, oč tu dneska běží. Takže jdeme na to a začneme se ptát. Takže teď bude přísný střih. A jsme tam. Takže, Ričo, co to je teda vlastně to prohlášení vlastníka a k čemu slouží? Tak, ještě jednou jednoduše řečeno, prohlášení vlastníka je písemné rozhodnutí, kterým v domě vznikne více nových bytových jednotek. Můžou to být bytové jednotky nebo nebytové jednotky, uh -huh. znamená to, že v podstatě v rodinném domě vzniknou třeba dva byty, nebo byt a garáž, nebo byt a provozovna. Odborně řečeno, prohlášení vlastníka je projev vůle vlastníka stavby, zapsané v katastru nemovitostí, kterým rozdělí danou stavbu na více fiktivních nových bytových jednotek. A fiktivních prostě oni tam jsou, že jo. Akorát vlastně se t... Akorát jsou vlastně, vlastně jenom na papíře. A, jasně. Jo, protože já teda na, na začátek, a abych vlastně řekl, proč to řešíme, a proč se mi líbí, že to řešíme. Tak to je tak 12 let zpátky plus minus, to může být. Tak přišel za mnou jeden pán a říká mě, no, potřeba bych prodat tady ten nájemní barák. Já mu říkám, no dobrý, ale pojďme to prostě rozdělit na byty a prodejeme to po bytech a vyděláte mnohem víc. No to já nechci, s tím bych se musel dělat a tohle. Říkám, já vám to udělám, či je prostě problém. Ne, já to chci teďka hned a řekl nějaký číslo, který za to chce, říkám, no dobře, ale můžete mít jo, 25, 20, 25% jako víc, možná, možná i víc. Jo, záleží mm -hmm. samozřejmě, kde ten uh, činžák je a uh, jako zařídím to za vás všechno ne, ne, já to tak prostě nechci, určitě ne. Tak jako snažil jsem se to vysvětlit zleva zprava, nenechal si to vysvětlit, no. tak bohužel teda prodal to bez jako celý barák, bez toho, aby to prodal po, po těch jako jednotkách. Za mě teda přišel o spoustu peněz, úplně zbytečně, mm -hmm. když vlastně jsme mu to mohli zařídit. A naštěstí teda, myslím si, že ti klienti realitních kanceláří tak jsou už dneska chytřejší. Minulý rok jsme takto řešili rozprodej dvou domu, mm -hmm. jo, kdy místo toho, aby jsme to teda prodali celý, já nevím, za to bylo naceněný, myslím, 40-45 milionů, ale díky tomu rozprodeji tak jsme se dostali skoro na 70 milionů, když se to rozprodalo po těch jednotkách, to bylo tady v Brně kousek jako od nás. Takže si myslím, že je to velmi jako šikovná věc, spousta investorů a spousta lidí, kteří jsou teďka ve vatě a mají uh, uh, hodně peněz, jsou to milionáři, tak právě uh, dělali třeba to, že na úvěr kupovali uh, činžáky, rozdělili je na byty, rozprodali, uh -huh. splatili úvěr, zbylo jim třeba 10, 20 milionů. Jako v podstatě mm -hmm. jako jednoduchý biznis. Když máte zařízený jako financování uh, a um, když tu zástavu máte dobrou, tak je možný i na výjimky získat třeba 90, 95% uh, tý půjčky. Už nejsme v 90, takže 100% těžko, ale i to se dá. Uh, takže myslím si, že to je skvělý know-how a mělo by ho znát každý, každý uh, podnikatel v nemovitostech. Mm -hmm. To je právě nejčastějším důvodem, proč se vlastně prohlášení vlastníka dělá. Mm. Když rozdělíte dům na jednotlivé jednotky, můžete jednu každou tu jednotku zvlášť prodat, nebo třeba zatížit nějakým věcným břemenem a tak dále. Nevztahuje se to břemeno potom na celý dům, ale, ale právě jenom to konkrétně na tu jednotku, jednotku. Která má svůj vlastní list vlastnictví mm. a Přesně, je tak. to vlastně samostatná nemovitost mm. na katastrofu nemovitosti. Čím se to prohlášení vlastníka o vymezení jednotek liší od reálného dělení nemovitosti? A to je to, na co, jsme, na co jsem se tě na začátku ptal, vlastně, co to je to reálné dělení nemovitosti versus prohlášení vlastníka o vymezení jednotek. No, reálné dělení nemovitosti může proběhnout jenom rovinou svislou hmm. svislou rovinou kolmou k pozemku a musí tak vzniknout dvě samostatné vlastně nemovitosti, stavby, které mají vlastní přístup, vlastní přípojky, vlastní stabilitu, vlastní nosné prvky a musí mít vlastní funkci a vlastní využití. Při zbourání jedné z těchto nově vzniklých nemovitostí by nemělo dojít k nějakému ohrožení, narušení okolních staveb. Jo. Na rozdíl od toho, to prohlášení vlastníka dělí nemovitost třeba i vodorovně, uh -huh. uh -huh. Ano. A e, vznikají tak vlastně prostory, které třeba spolu nemusí ani sousedit, ale můžou být určeny k užívání jednomu vlastníkovi, uh -huh. jako třeba byt a sklep, nebo byt a garáž. Uh -huh. V podstatě to reálné dělení nemovitosti je třeba dvojdomek. Ano. No, který má Aha. teda samostatný přípojky a tak dále, samostatné prostě vstupy a tak dále, a tak dále. Tak to může být v podstatě dvojdomek. Ale u toho prohlášení vlastníka. Tak uh, já můžu mít třeba, když tam budou čtyři jednotky, tak z toho mít čtyři byty, to teďka řeší, řeší uh, kamarád. A ještě. Když tam budu mít sklepy, tak můžu mít vymezeny ještě ty sklepy, a pak když prodávám, že tak tomu můžu ještě třeba za 40, za 50, za 60 tisíc prodat extra sklep. Což dneska mimochodem dělá každý developer, jo. Málo, který přijdu za ním a řekl bych, jo, tady chci to dvě KKčko a on jo, dobrý, a tady k tomu máte ještě sklep. No, většinou je to tak, že ten je taky zapsaný samostatně a. Za ně musím zaplatit prostě mm -hmm. extra dneska kolem 50 tisíc tam za 4 metry. Nebo co, jako šílený je to. Ale tak prostě vydělá víc peněz a tohle je samozřejmě i návod pro vás, kteří něco takového chcete realizovat, tak pokud máte nějaký činžák, rozdělte ho na jednotky, včetně sklepu, včetně půdy, protože půdu mm -hmm. taky můžu prodat. Jasně. <laughs> a Mám z toho mnohem, mnohem víc peněz. Jo. Ty domy, o kterých jsem mluvil, co jsme řešili minulý rok, tak přesně tak to bylo. Že uh, uh, nějakých 12-14 bytů byl jeden ten barák, plus tomu sklepy, plus půda. Všechno se prodalo zvlášť. Jo, takže jako největší vyvar z toho. Uh, kdo může to prohlášení vlastníka teda učinit? Uh, prohlášení vlastníka může učinit jenom. Uh reálný vlastník stavby Aha. nemovitosti, a ať už to je fyzická nebo právnická osoba, může to být ale i spol, skupina spoluvlastníků, kteří vlastně po rozdělení toho domu na bytové jednotky se stanou vlastníky těch jednotlivých jednotek. jednotek. A úplně stejně takhle lze dělit družstevní dům, po rozdělení potom ty uh, nově vzniklé jednotky mohou být připsány uh, družstevníkům do vlastnictví. Mimochodem, tak si většinou řeší privatizace, že nějaký to velký bytový družstvo, který chce se toho majetku zbavit, anebo uh, naopak uh, jako nějaký uh, paneláky ve vlastnictví v státu, v obce, je to jedno, to je to stejný. Uh, tak chcou ten barák prostě prodat, tak oni nacení jo to město, ta městská část, která vlastní ten panelák. Tak to nacení e, vlastně za cenu podle znaleckého posudku za ten panelák, který nemá rozděleny ty jednotky. Mm -hmm. A protože je docela dost komplikovaný e, pro ty lidi, kteří tam žijou, Bydlí to koupit od toho města, tak si založí družstvo, kde je základní kapitál Za mě to tak bylo na škole 50 tisíc, myslím si, že to je pořád stejný. A, a ta právnická osoba koupí celý ten dům. Mm -hmm. A koupí ho samozřejmě mnohem levněji, než kdyby se to předtím rozsekalo na ty jednotky a prodalo se to mm -hmm. po těch jednotkách. A to družstvo protože nejsou všichni ti lidi, kteří tam jako bydlí a chcou to koupit, schopni dát dohromady vlastně takovou částku, tak se vezme nějaký úvěr, který v pohodě dostane, protože ta banka jim ho dá, protože spousta banků umí řešit privatizace. No a tak celý to bytové družstvo, teda, kde jsou členové ty jednotliví lidi, kteří tam bydleli, tak koupí, koupí ten dům a vznikne tam nějaký úvěr a potom, když jdou dál, což většinou tak bývá, tak se to rozdělejte na nabitové jednotky, to družstvo to rozdělí na nabitové jednotky a každý z nich dostane jednotlivou bytovou jednotku a pak, když to družstvo se domluví, tak je možnost ještě ty, ty družstevní byty převést do osobního vlastnictví. Většinou je to za podmínek toho, že tam je doplacený ten úvěr tomu družstvu, který potom je rozpočítaný na každou tu jednotlivou jednotku. Mm -hmm. No a v tom případě ta privatizace vlastně v podstatě je vždycky výhodná, protože mm, vždycky tímhletím způsobem ti lidi, co tam žijí, Baje okolo 30%, má levnější tu nemovitost, než uh, kdyby si ji normálně kupovali. Je to mm -hmm. tak? Je to tak, přesně. To jsem rád, že taky můžete. <laughs> uh, no a teďka teda to je vlastně jako nejdůležitější, uh, což vlastně asi ty poučíš uh, hodně mě, co je potřeba teda k tomu, abych uh, mohl udělat to prohlášení vlastníka. No, je to docela složitý proces, jako podklad jsou potřeba přesné a aktuální plány budovy, uhum. pak samozřejmě je potřeba znát občanský zákonník, čili spolupracovat nejlépe s nějakou advokátní kanceláří, která se zaměřuje na realitní právo. Počkej, ty plány budovy, to bych ještě teda rozebral, takže tam přijde teda někdo, do to zaměří... A je kompletní prostě výkres celého toho domu, kde jsou jaké jednotky tak. a tak dále. Přijdou geodeti, kteří musí zaměřit celou budovu. Všechna patra musí mít přístup do všech bytových i nebytových prostor. Uh -huh. a vypracují teda ten plán, který potom slouží jako podklad té advokátní kanceláři. Uh -huh. Advokátní kancelář k tomu potom dodá tu textovou část. Uh -huh. Tam musí obsahovat údaje o pozemku, domu, obci, katastrálním území, o těch jednotlivých jednotkách. Ty jednotky musí být alespoň nějak označené, nějak nazvané. Musí být určen účel jejich užívání, jestli to jsou obytné jednotky nebo nebytové prostory. Musí tam být uvedena jejich výměra. Tím výměřením vlastně obytných a nebytových jednotek vzniknou i společné prostory, které ano. nemohou být určeny ano. k užívání jednoho ano. vlastníka ano. v prohlášení... A každý má na tom LVčku vlastně podíl na těch společných částech ano. té budovy. Ano. V prohlášení vlastníka pak musí být určen právě podíl, nebo alespoň klíč k tomu, jakým způsobem se ty podíly na společných částech rozpočítají mezi jednotlivé vlastníky. Což je většinou podle metodu toho, co já vlastním. Bývá to v poměru vlastně podlahové plochy té a. jednotky, kterou člověk vlastní k celkové podlahové ploše všech jednotek v domě. Aha, aha, aha. No a zároveň v prohlášení vlastníka musí být údaje i o tom, jaké se k jednotlivým jednotkám vážou, jaká se k jednotlivým jednotkám vážou věcná a jiná práva. A jak bude řešena zpráva domu. Mělo by tam být i určeno, jakou částkou budou jednotliví vlastníci přispívat do takzvaného fondu oprav mm -hmm. nebo do něčeho takového. Mm -hmm. To už se řeší v prohlášení vlastníka. To už se řeší v prohlášení vlastníka. To jsem se až potom být... SVČKO řeší. No, SVČKO je něco jiného. SVČKO vzniká až ve chvíli, kdy v domě vznikne alespoň pět jednotek které vlastní nejméně čtyři různí vlastníci. Jo, myslel jsem, že tři teda, ale může být. Asi, no, asi... ona proběhla uh, novelizace aha, a aha, teď aha. skutečně to musí být čtyři různí vlastníci. Uh, pak samozřejmě SVJ má svoje pravidla, ať už uh, vznik SVJ musí proběhnout uh, ústavní schůzí všech vlastníků uh, notářským zápisem aha. Uh, a potom zanesením do uh, Registru SVJ, uh -huh. ale pokud SVJ nevznikne, pokud v tom domě je méně jednotek nebo méně vlastníků než čtyři, tak vlastně v prohlášení vlastníka už musí být určeno, jakým způsobem uh -huh. ta zpráva domů bude probíhat. Uh -huh. Tak vidíš, toto jsem nevěděl, to je uh -huh. zajímavá informace. Uh, uh -huh. Protože ty bytové domy, co jsme řešili minulý rok, tak tam jsme zakladali i SVčko. Jasně, to byly určitě velké domy. No, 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 oh. protože tam bylo, že jo, 12-14 jednotek a v podstatě 12-14 mm -hmm. jako lidí. Co tam teda udělali trošičku teda vyčůraně, ti uh, uh, původní majitelé, tak um, oni tam si do toho SVčka dali, že vlastně hlasovací právo je podle metrů. Mm. No, ale nejvíc <laughs> metrů bylo půda a ta půda. <laughs> Im vlastně zůstala mm -hmm. jako ještě neprodaná, takže mm -hmm. vlastně měli nějakých 50 na 52 mm -hmm. hlasovacího práva a všichni s přehledem přehlasovali. Což teda za mě teda jako, není úplně teda jako fair, mm -hmm. ale takový zákon. No, takže. Takový tak to zákon. prostě mělo. No. Ve chvíli, kdy v domě vlastně je méně spoluvlastníků než čtyři, tak by si měli určit zprávce, mm -hmm. což. Pokud jeden z vlastníků má nadpoloviční většinu těch společných ploch, pak by to z logiky věci a dle zákona měl být právě on, kdo bude správcem. Pokud mají stejné podíly, pak si vlastníci zvolí mezi sebou správce. A jak říkám, měli by v tom prohlášení uvést, jakým způsobem se budou podílet na financování, údržby společných částí domu, případně opravách domů. A tady to, jaké náležitosti obsahuje prohlášení vlastníka, tak to, to jsme vlastně teďka řekli, takže tomu se nemusíme vracet. Ano. A jak probíhá rozdělení domu na jednotky v prohlášení vlastníka? To už jsme v podstatě taky říkali. No Nejdřív musí přijít ty geodeti, a musí skutečně mít přístup do všech jednotek, musí vypracovat aktuální plán budovy se všemi výměrami, ty, tohle potom slouží jako podklady advokátní kanceláři, která vypracuje tu textovou část a vlastně ta musí obsahovat všechny údaje o pozemku, domě, obci, katastru, uh -huh. teď uh -huh. už se opakuju. No, pořádku, ale ať, ať se to aspoň zapamatujeme. Musí tam být definované ty jednotky, to znamená především jejich určení, pojmenování, podlahová plocha, k jakému účelu mají sloužit. Takže jestli... byt ta jednotka má svoje číslo. Ano, ano, to je v podstatě to pojmenování. No, a zároveň uh, musí tady ta advokátní kancelář uh, definovat i uh, právě ty společné části a jakým podílem. Uh, Vlastníci budou uh, spolu těch společných částí. Uh -huh, uh -huh. Uh, následně proběhne zápis do katastru nemovitosti, takže je potřeba uh, podat návrh na vklad na stanoveném formuláři. Takže tam vlastně a... ten advokát podává ten svůj jako dokument z žádosti o zřízení toho prohlášení vlastníka na rozdělení na ty bytové jednotky. A jako příloha, tak jsou ty výkresy právě. A jsou ty výkresy a uh, celá uh, ta. ta uh, Papírová část, vlastně všechny ty podklady plus to prohlášení vlastníka samotné, zůstanou vlastně uložené v listinné formě na katastru nemovitostí. Ještě bych tam dodal důležitou část, že. Uh, to SVčko tam jako nemusíte zakládat hned, jo, prostě jste majitel, že jo, toho bytového domu, chcete vydělat co nejvíc peněz, pochopitelně, pokud, já nevím, máte nějaký, nějakou finanční gramotnost, tak uh, udělám tam teda to prohlášení vlastníka, rozdělím to teda na byty, nebyty, půdu, uh, sklepy, nebo tak bych to udělal já, uh, a, začnu to rozprodávat a až potom v nějaký fázi teprve zakládám to jako SVčko a nemusím to dělat jako hned, Jo, protože to taky z toho spousta tady našich to mělo stres, a že bych hnedka musel dělat nějaké SVčko. Ne v klidu, jo, napřed se mm -hmm. to jako rozprodá a může se to klidně udělat tak, že až těch kupců bude hodně, tak v jeden okamžik se podepíšou prostě kupky a potom se až zakládá to SVčka, zůstane třeba nevím, 30% nerozprodaných, ale nemusím tak tlačit prostě na pil. Mm -hmm. e, další ještě důležitá věc je, kolik to stojí tady tohle jo, a jak dlouho to trvá. No, nějaký čas musíte dát tomu Geodetovi, záleží na tom, jak velký uh, dům uh, mm. zpracovává, ale uh, určitě měsíc bude Geodet potřebovat na to, aby vypracoval ty plány. Mm. Advokátní kancelář vlastně až na základě těch plánů může připravovat tu textovou část a uh, nejvíc času potom zabere katastr, který má prostě své lhuty. Mm. Uh, mm. Po podání návrhu na vklad 20 dní ochrana lhuta a pak teprve dojde k tomu samotnému vkladu. Dva, tři měsíce. Součtem asi tři měsíce času. Dobře, to s takže ano. dejme tomu za rezervou tři měsíce. Od začátku, kdy to začnete řešit s někým, nebo s náma, doufáme. <laughs> a, a co se týká ceny, já bych řekl, že 30 tisíc můžeme být. Plus, minus, ano, jo. ano. 30 tisíc, to tak může být, ale záleží na velikosti domu. To skutečně jasně, není, jasně. tak jako neexistuje žádný jednotný návod, jak to prohlášení vlastníka vypracovat, tak nelze ani úplně jednoduše říct, co to bude stát. Ano, 30 tisíc pro rodinný dům běžný. Máme na to skvělý advokáty, kteří v tomhle tom umí chodit dobře, řešili jsme to několikrát a většinou u toho průměrného domu 10, 12 bitů, tak to bylo kolem 30 tisíc a podle toho, na jsme se domluvili v podmínkách s klientem, tak buď to teda jsme to vzali celý na nás, nebo, jsme to, nebo to bylo hrazený na půl, anebo si to celý uh, hradil klient. Hmm. záleží jako na domluvě potom s tou realitní kanceláři a s tím makléřem, uh, jak to máte. A ještě bych dodal jednu důležitou věc. Spousta lidí si milně myslí, že prohlášení vlastníka kor ve městech, tak můžu udělat jenom, když mám parkovací místa. Nemusím, protože mm. protože ty uh, byty, ty jednotky už tam jsou. A. Jo, něco jiného je, když stavím novej dům a nejsou tam ty mm. jednotky, OK, potom musím splnit nějaké kvóty a tak dále, že jo, aut je čím dál víc, bla, bla, bla. Takže k tomu musím mít uh, parkovací místa. Uh, nevím teďka, jak to přesně je, na sedm normálních místech musím mít, myslím, ještě jedno pro invalidy. A jestli musí mít polovinu míst, jak bytu, nebo to, to nevím, to nevím. To teďka fabulu uh, nestavím nájemní dům, takže to nevím. Ale každopádně, co se týká těch jako parkovacích míst a. Uh, u domu, který již stojí a chcete ho rozdělit na jednotky, tak je prostě nepotřebujete, protože ty jednotky už stojí. Takže nebojte se toho, slyšel mm -hmm. jsem tohleto už zleva zprava jako xkrát, že mě lidi i potenciální klienti říkali, no jo, ale já tam nemám ty parkovací místa. Nepotřebujete, ty jednotky už tam jsou, takže prostě v pohodě. A pokud máte nějakého schopného realitního makléře, realitní kancář, tak tohleto vám prostě zařídí a ta naše práce je dostat za ten váš majetek prostě co nejvíc peněz. Mm -hmm. jo. Tak, takže tohle by měla být klasická služba realitních kanceláří a makléřů. Chápu samozřejmě, že pro úplně nováčky asi to bude jako komplikovaný, ale pokud jste nějaký slušný realitní kanceláří, která má zkušenosti, je napojena na nějaké dobré advokáty, tak tohle prostě musíte zvládnout. Jo. Když to zvládla tady Irča. Jo, která je s náma jako rok, má to takhle zpracovaný, tak prostě to musíte zvládnout. Uh, co bys ještě k tomu teda řekla? Um, nevím, co jsme ještě nezmínili. Co je výsledkem um, učinění prohlášení vlastníka? No, výsledkem vlastně jsou nové listy vlastnictví, ano, to znamená ano. na katastru přibudou listy ano. vlastnictví. Uh, jeden list vlastnictví uh, řeší... Uh, pozemek, dům, společné, společné části. části a podíly těch vlastníků a spoluvlastníků na no. společných částech. A potom ke každé jednotlivé jednotce, která má, které mají různé vlastníky, vzniknou nové listy vlastnictví. Je potřeba říct, že tím prohlášením vlastníka nedojde ke změně vlastnictví k výmezeným jednotkám, tak jak vlastníci. Původně v tom nerozděleném domě e, žili v jedné jednotce, tak ta jednotka jim vlastně se jim stane majetkem. A e, pokud na té jednotce byly nějaké spoluvlastnické podíly, tak ty se prohlášení vlastníka nijak nemění. Aha, aha. Ještě bych dodal, že e, vlastně na tom LVčku, až vzniknou ty jednotky, tak může být vlastník družstvo. Ja, e, ano. Což, což ano. vlastně, jak jsem říkal, e, ohledně té privatizace, tak ty státní byty, že jo, napřece založí to družstvo a pak se to rozdělí třeba jako na, na, jednotky, tak to klidně může být tak, že je to rozdělené na jednotky a každý ty jednotky je vlastně majitel to celkový družstvo, kde vy jste členem a máte podíl pokavač, tam ten podíl, mm -hmm. jako mm -hmm. máte. Potom až další krok bývá právě ten převod do toho na ty jsem měl vlastně stav. družstevníky. Ano, přesně tak. A tohle je zajímavé. lze prohlášení vlastníka měnit nebo zrušit? To vůbec nevím. Prohlášení vlastníka určitě lze zrušit, například když se budeme bavit o rodinném domě uh -huh. a kdyby se postupem času stalo, že ty rozdělené jednotky vlastně zdědí jeden vlastník, například. Tak může skutečně uh, prohlášení vlastníka zrušit a sloučit tu nemovitost zase do jedné nemovitosti a stát se vlastníkem teda jedné celé nemovitosti. Proč by to dělal? Um, to daňově výhodnější, třeba. To si úplně nemyslím, protože daně fungují na základě výměry. Že? Takže no. to asi ne, ale. Může k tomu někdo mít své důvody? To skutečně nevím. Protože radši budu mít dům o čtyřech jednotkách a každou mm -hmm. svoji. Na každou si můžu dát dva zástavu. Mm -hmm. A pokud jsem teda nějaký investor, tak si s tím můžu hrát a rozšiřovat to svoje portfolio jako majetku, než mít jedno vozovka a LVčko a tím vlastně nějakým tím úvěrem, tak mít celou tu nemovitost vlastně znehodnocenou. Mm -hmm. když, to, když budu mít čtyři jednotky, tak na jedné budu mít zástavu a tři budu mít čistý tak. volný připravený na něco, až se naskytne nějaká příležitost. Ale Vždy asi si každý nepřemýšlí tak, jak mm. já. Řek, že... no. <laughs> úplně stejně jako zrušit, lze vlastně prohlášení vlastníka i měnit. Mm -hmm. Tam by mělo dojít k dohodě všech vlastníků, ať už ta změna probíhá kvůli nějaké chybě, která vznikla při vymezení, anebo zkrátka změnili názor na to vymezení. Není to ale úplně jednoduchý proces, mm -hmm. takže a ještě čím víc spoluvlastníků, tím složitější to určitě bude, uh -huh. takže tomu bych se radši snažila vyhnout. Uh -huh. A teďka zpátky teda k tomu nejdůležitějšímu. Jaký jsou teda výhody toho prohlášení vlastníka? Tak přesně, jak jsi řekl, když, když jednu nemovitost rozdělíme na více fiktivních nemovitostí, tak potom jedna každá ta jednotka může nést svůj právní osud reálné nemovitosti. Aha. To znamená, že po prohlášení vlastníka a rozdělení domu na jednotky lze právě jednu jednotku prodat nebo zatížit věcným břemenem, ať už je to, Hypotékou. Ať už je to uh, břemeno vázané na hypotéku, anebo je to třeba břemeno dožití. Aha. Typicky prohlášení vlastníka u rodinných domků může řešit situaci s dvougeneračním bydlením, uh -huh. když v jedné bytové jednotce bydlí rodiče a ve druhé jedno z jejich dětí. Pak vlastně rodiče, jako vlastníci budovy, provedou prohlášení vlastníka, rozdělí dům na jednotky a zůstanou vlastníky obou těch jednotek, mm -hmm. jednu jednotku prodají tomu dítěti, tomu potomkovi, které v té jednotce bydlí a předpokládám, že tam hodlá se trvat. Nebo dají, darují. Ty, eh, pokud se bavíme o prodeji, tak ty finanční prostředky pak můžou použít eh, pro vyrovnání s ostatními potomky. Jo, jo, jasně. Mm -hmm. eh, a ty nově vzniklé jednotky mm. pak lze Zatížit věcným břemenem. To znamená, ty rodiče si můžou do té své jednotky dát břemeno dožití a bude vázané právě jenom na tu jejich jednotku. A naopak ten potomek může tu jednotku zatížit zástavním právem. Může ji použít pro hypotéku nebo něco dalšího. Může tu jednotku vlastně i prodat, ale právě jenom tu jednu jednotku nezasáhne tím do bydlení těch rodičů. No a tímhle způsobem vlastně lze řešit i situaci, kdy jeden vlastník chce prodat právě jenom jednu jednotku, a to je i situace, s jakou já jsem se setkala ve své realitní praxi jednoleté, kdy majitelka chtěla prodat právě jednu jednotku v rodinném domě, který měl tři patra, v každém patře byt. Samostatný byt. Mhm. Museli jsme provést prohlášení vlastníka a pak jsme prodávali právě jenom tu jednu jednotku, což by nebylo možné, pokud by ten dům byl vedený jako jedna stavba. Mhm. Tak, byla by to prodat jako podílovým vlastnictvím, ale to by nikdo nezafinancoval. A Kdo to, by do to, toho to dneska neza... šel. Přesně, přesně. To má do ideálu daleko. To má teda hodně do ideálu daleko. <laughs> uh, no a za mě, samozřejmě, největší výhoda, kterou jsem řekl už prostě xkrát, prostě jako majitel vydělám nejvíc peněz. Když to prodám po jednotkách, dobře, no tak. No, i když uh, spousta těch, jako majitel těch nájmých domů, tak to po těch jednotkách prodávat nechce, protože si myslí, že by to jako dlouho jako trvalo. Ale jak dlouho bude trvat prodej toho samostatného nájmy domu? Hmm. Buď to se neprodá, nebo je varianta jedna, že se neprodá, nebo se prodá levně, anebo se bude prodávat dlouho. Jako, není to tak, že prostě mm, tohle jako je hned a že je to rychlejší varianta. A ještě miluju takový ty káře, jakože já tady prodávám dům, ale ať se to nikdo nedoví, ať to nikdo neví. Jako. <laughs> Jo? Takže ne, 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 to nemůže nikde být, to nemůže nikde vidět, protože potom už by to nikdo nechtěl. Co to je za blbost. Právě čím víc lidí to uvidí, tak tím víc uh, máte mm. jako kupců, tím víc oni se předhání a uh, přeplácí a vyděláte nejvíc uh, peněz. Jo? Ne, ne, tady ten, co to chce koupit, tak uh, já kdybych to někam dal, tak on už to koupit nechce. No jistě, protože to chce koupit levně, z toho důvodu, pochopitelně. Mm. Takže pokud z toho chcete co nejvíc peněz, tak to rozdělte na bytové jednotky. A Tak vydělejte co nejvíc prostě peněz, nechte to na ty hrajetní kanceláři, na tom zkušený makléři, on si na tu svoji provizi sakra vydělá, sakra, uh, takže se vám to vyplatí takovým způsobem, že jako budete chodit a říkat, tak to bylo super a budete děkovat, uh, jo, ale rozhodně jako řešit to tím způsobem, že o tom někomu vlastně nesmím říct, že to prodávám a prodám to jenom celý, tak to je za mě teda ta nejhorší jako prodejní strategie. Hmm. To určitě prostě rozdělením na ty jednotlivé jednotky uh, lze dosáhnout mnohem vyšší ceny, hmm. protože uh, i, i. A jde to i relativně jako v rychlé době? Samozřejmě, v dnešní době lidi, lidi chtějí bydlet a, a nevím, kolik chodí po ulici lidí schopných koupit bytový dům, zatímco kupců bytových jednotek určitě je mnohem, se mnohem víc. Jo, jo, souhlas, souhlas. Tak jo, tak asi jsme to zhrnuli všechno. Nebylo to tak hrozný, ne? Nebylo to tak hrozný. Tak vidíš, příště vymyslíme zase něco edu edukativního. Děkuji ti za tvůj čas. Kdyby samozřejmě jste hledali nějakého super makléře, tak tady máte Irenu, která je empatická a zvládá dobře i takovýhle komplikované věci. Takže klidně se na ní obraťte. Rozprodávám na dům po jednotkách a zajistím vám ten největší možný zisk který tam můžete mít. Mějte se hezky a děkuji ještě jednou za tvoji návštěvu a zase někdy příště. Ahoj. Ahoj.